Máme si fotku před barákem. Tady stoupnou tam všichni. Je to, aby tam byl barák, jo? Pojďte všichni. Sandro, ať neřve sakra na rodinný fotce. Pojď sem. Pojď sem, tak? Tak, neřvi furt. Dělej něco, ať nebrečí se, fotíme, jak to vydrží chvíli. A proč takový halo kolem jedny pitomy zastavárny? Nakoupit, prodat, něco trhnout. Fór byl v tom, že v Africe zakopávate o diamanty a zlato na každém rohu. Tak proč k tomu bejt zády? I jakmile se v krámě objevilo horký zboží, nice. Bylo předem odsouzeno skončit v káčkově kapse. A jeho to přitom nestálo ani pětník. I don't have enough money in the store today. Can you come back next week and I'll have some money for you? Stačilo získat trochu času k vytvoření falsifikátu. Good to see you. Have you got something for me? Když se pak za týden Kafka vrátila, diamanty byly jednoduchým fíglem vyměněny. Is that your car outside? No? Okay. Well, I have some bad news. I have to say I'm sorry. I'm no longer interested.